Dámy a pánové, přeju vám všem krásný pátek. Dneska máme 29.11. Pojďme se znova společně podívat na nový shop. Na úplný úvod už funguje můj nový support creator code PAJUS4, 4 PAJUS4, takže díky moc, když mě takhle podpoříte na rozjezd, to moc mi to pomůže, jestli vám takovýhle shop videa raní pomáhají, novinkové videa pomáhají, tak díky takhle za oplátku. Co mám i takhle pro vás připravený na dnešek, tak je soutěž za prvé o V-Bucksy a o tady tu krásku SteelSeries Apex Pro 5. Bude o ní soutěž od 14 hodin, od 2 do 8. Vydáváme dneska novou mapu Gun Game Tilted, kde bude stačit dát platinu, což je pouhých 250 eliminací. Je tam rychlej respawn, je to Tilted pro 20 hráčů, takže bude jenom stačit dát 250 eliminací, bude e-mail, kam mi pošlete fotku jako důkaz a je to do večera, dáme i z toho stream, takže tam když tak pořešíme detaily a potom budou výherci jak klávesnice, tak i V-Bucksů, takže jestli máte dneska volno a chtěli byste se zapojit, tak koukněte na detaily na short, který bude dostupný ve 2 hodiny a mapu vám když tak dám i do popisku, jo, ale stačí se pát na short. A 3 rychlé vaše dotazy. První od Nikolase, kdy se vrátí Candy X. Mohli by začít vracet vánoční věci od neděle, od toho updateu. Pak tady dotaz od Kaktuse na to, kdy se vrátí Prickly Pose emote. To je od Kaktus skinu, koukal jsem naposledy před 600 dny přesně. Myslím, že má Lego variantu, takže se může vrátit kdykoliv. A pak tady od Jakuba jo, FK Propax. Hele, je to prostě nový začátek s tím satcem, co se dá prostě bohužel jako dělat, no. Můžete mě podpořit takhle, moc si toho vážím. Hele, pojďme na to, Juice WRLD. Jo, co se týká emotu, jestli jste si koupili... Takhle, já nevím, oni tam psali, že kdo si koupil celý bundle, nějak ale v 1 ve 2 ráno, když to bylo v shopu, tak má dostat free emote. Ten Juicy Dreams, nebo jak se má jmenovat, teď sorry, nespomenu si. Jo, Juicy Dreams, yes. A plus asi zítra, anebo po eventu, bude v shopu ještě ten druhý jeho bundle, kde bude novej jam track, novej emote a nová traila. Ale je možný, že oni to dropnou až po eventu, aby tam ráno ještě nevyzradili tu písničku, která má mít premiéru na eventu. Proto by dávalo smysl, že ten jeho druhý bundle bude v shopu po eventu. Zítra budu taky event streamovat. Oh, Godzilla, dává to smysl vlastně Eminem. Let's go. Sorry, nemůžu to pouštět celý, ale kvůli copyrightu, ale je tam. Určitě berem. Na SAC 4 PAJUS 4. Můžete mě klidně na Instagramu označit, jestli máte Instagram, nebo poslat do zprávy. Na všechno odpovídám klasicky, jako jsem odpovídal u PAJUS 4 support creator kódu. Tak, Eminem, 2400 tady ten bundle. Plně všechno vrátili, ne? Yes. Takže tady to, jestli jste nestihli koupit... Kolik má on už má 4 emoty ve Fortniteu? Fakt, že jo? Za rok má 4 skiny, 4 emoty. Chápu, je to populární, lidi to kupují, tak proč mu nedát, že jo, další skiny, no? A další emoty. Tak, 1900 Slim Shady. Rap Boy. Pickaxe. Marshall. Ten vlastně měl ten exkluzivní styl, no. Koukám, že Dominik má novou exkluzivku za PSK. Let's go, Dominiku. Tak. O, mám nějaký další Icon Series emoty. Tady nechápu ten rozdělený batoh, že to takhle jako rozdělili v té době. Glider za 800. A Pickaxe taky za 500. Emoty. Icon Series. OK. Macarena. Myslím, že z toho není asi nic extra vzácného, možná Macarena, asi z těch 4 jako nejvzácnější, a to bude třeba pár dní, 100 dní, 200 dní. Tak, tohle je stejný. To je stejný, stejný, stejný. Jo, jo, jo. Boty. OK. To je poslední várka v tady sezóně, no. Takže máme tady Air Jordan 11, bílá, modrá varianta. Tisícovka. Ne. Sorry Fortnite, ale musíte to zlevnit, to je prostě drahý. Pak tady máme Air Jordan 1, taky za 1000? Taky za 1000? To jsou všechno boty za 1000 bucksů. Oh no. Tyhle jsem použil včera na videu. Jestli jste ho viděli, tak jste si možná mohli všimnout.
Tak a tohle jsou stejný boty. Už nějaký odebrali? Jo, už odebrali totiž nějakou várku, ok. Maskov, to je ze včera. Jo, emoty jsou good. 2000 za Dream Bundle. 1200, 1200, 500. Ó, toho vypadá dobře. Boltka je zpátky. Lace, Lacey. Saura. Populární taky skin, dobrý za 800. A Recon Ranger skin. Pojďme dál, tak ten ptačí bundle, nebo no, ptačí. Ten už je starý. To je stejný. Tohle je stejný. Jo, to je možná kvůli tomu, že v Americe mají, jak se tomu říká, včera to měli. Ježišmar, teď se nespomenu, Thanksgiving den, teď ježiš, jak to je v češtině. No. Thanks, jo, myslím, že to říkám správně, jam tracky. A jo, dámy a pánové, tohle dnešní shop, díky moc, že podpoříte moji tvorbu, když se do shopu zadáte můj nový kód 4PAJU4 a zítra se uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.